Předáním místa stavby byla definitivně zahájena výstavba nového vjezdu do průmyslového areálu Toma. Ten má vést pod železniční tratí a odklonit kamionovou dopravu z Baťova a ulice Nerudova. Pokud nedojde k nepředvídaným okolnostem, zkušební provoz by měl být spuštěn ještě letos na podzim. V rámci projektu Integrované řešení areálu Toma jsme dospěli do finále. Rada města po schválení zastupitelstvu města schválila smlouvu o dílo s vítězným dodavatelem a ten nyní přebírá staveniště a začíná celou investici realizovat. 3,5 leta konkrétní intenzivní práce nás ve vedení města a zaměstnanců města je tímto nějakým způsobem dovršena a začínáme realizovat tuto investici. Bavíme se o investici, kterou bych připodobnil významem pro město Otrokovice typu dobudování protipovodňových stěn nebo přednádražnímu prostoru a dalším podobným významným investicím ve městě Otrokovice. Nový vjezd do areálu Toma pod jezdem pod železniční, mezinárodní železniční tratí kompletně odkloní nákladní a kamionovou dopravu z ulic Baťova, Štěrkoviště a Kolonie a také samozřejmě ulice Nerudova a přilehlých ulic, kde bydlí na 800 lidí, kteří jsou obtěžováni po mnoho let exhalacemi z nákladní kamionové dopravy, vibracemi z projíždějících kamionů a také nemohou ze svých domků či baráčků prostě vyjet na místní komunikace. O tomto problému jsme věděli a proto jsme se ji snažili v letech řešit. Zde bych chtěl říct, že popis činností na samosprávy, které jsme museli vykonat za 3,5 roku uplynulých, by vydal na mnohé natáčení městské televize Otrokovice a nemluvil bychom o ničem jiném. Proto dnes tuto chvíli chci říct, že jsem velmi rád, že jsme se dostali do této fáze, kdy vjezd realizujeme a do 14 měsíců by mělo být hotovo a měly by kompletní kamionová doprava být vyústěna tímto novým podjezdem. S přicházejícím jarem se výrazně zvýšil zájem o nové turistické informační centrum v Otrokovické Besedě. Nejoblíbenějším artefaktem se stala cyklistická mapa. To svědčí o velkém zájmu obyvatel města i jeho návštěvníků o cykloturistiku. Můžu říct, že mám z toho také velice dobrý pocit, protože ten zájem je nevídaný. Řeknu otevřeně, že za měsíc leden jsme, nebo respektive do poloviny měsíce února jsme přivítali tisícího návštěvníka, což je zájem, který jsme až tak neočekávali. My tam máme to turistické informační centrum nastaveno tak, že se v podstatě je otevřeno v pracovní dny pro občany našeho města, samozřejmě v sobotu taktéž. V sobotu tam je navíc ten benefit, že chodí, nebo respektive do informačního centra chodí hodně často občané, kteří nejsou našimi občany, ale jsou jakoby z širokého okolí. Dostávají tam základní informace, a to nejenom o městu Otrokovice, ale také o nebo z materiálu, které dostáváme z jiných turistických informačních center, o blízkém, možná i vzdálenějším okolí. My vnímáme, že to území, kde dnes máme turistické informační centrum, není až tak ideální pro to, aby nalákalo občany, kteří cestují třeba Otrokovicemi, a proto jsme se rozhodli, že v měsících červenec a srpen v přístavišti umístíme stánek, které bude takové detašované pracoviště tohoto centra, a budeme nabízet informace a nabízet propagační materiály a vůbec mapy, cyklomapy těm, kteří projíždí právě kolem toho přístaviště, protože tudy vede cyklostezka do Napajedel a na druhou stranu do Kroměříže. A zároveň se tam dostávají i lidé, kteří využívají lodí, které jezdí po Baťově kanálu, čili je tam v té chvíli prostě docela velké množství lidí, kteří by mohli dostat, budou dostávat informace, které jsou pro ně potřebné. Infocentrum už má za sebou nějakou dobu provozu a zjišťujeme, že největší zájem je o propagační materiály, které se týkají cyklostezek, o cyklomapy a podobné tiskoviny. Samozřejmě, že jsme to tak trošku tušili, protože Otrokovice jsou cyklistický kraj a byli jsme na to připraveni, ale jsme rádi, že to takto funguje. Stejně tak, jako jsme rádi, že na podzim už bude otevřena nová cyklotrasa do Zlína.
Tradiční divadelní festival Forbína má za sebou další ročník. Co se týká samotných představení, jejich hodnocení je spíše na divácích, co ale může hodnotit organizátor akce, tedy Otrokovická beseda, je návštěvnost. A ta vedení kulturního domu velmi potěšila. Je za námi divadelní Forbína 2014. Měli jsme možnost zde vidět jednak místní soubor Teatr, jednak soubor z Kašavy a soubor z Němčic. Kromě toho ještě jako host Forbíny vystoupilo Městské divadlo Zlín. Když bychom to vzali nějak statisticky, tak se dá říci, že celkem shlédlo představení Forbíny 696 diváků. Ale statistika je zrádná, tak zrovna prozradím, že největší radost nám udělala návštěvnost na dětských představeních dopoledne, kde bylo zhruba kolem 500 diváků. Ta návštěvnost večerních představení už byla menší, pohybovala se kolem 40 až 50 diváků, ale jak se říká, přišli ti, kteří věděli, že se setkají s dobrou kulturou. Před námi je jaro, vlastně dá se říci, že už vypuklo a letošní počasí nás trošku předběhlo, takže když budeme 13. dubna vítat jaro, tak už bude pravděpodobně v plném květu. Ale to nevadí, užijeme si tohoto teplého počasí, no a určitě potom to završíme na 1. máje, kdy bude májová pouť. A předpokládám, že všechno bude kvést, včetně třešní, takže všichni dostanou to, co potřebují. Historický úspěch si užívají otrokovičtí panteři. Po nervy drásajícím souboji s pražským Chodovem se florbalistům podařilo postoupit do semifinále extraligy, kde narazí na favorizované Střešovice. Velmi dobrá zpráva pro domácí fanoušky je ta, že obě domácí utkání se odehrají ve sportovní hale v Otrokovicích. A to i přesto, že hrozilo stěhování jednoho ze zápasů do dalekého Zubří. Velice rád bych pozval všechny obyvatele města Otrokovic plus všechny naše věrné fanoušky z ostatních okolních měst a obcí na špičkový florbal na semifinále Autokont Extraligy, které se bude v tomto městě konat 29. a 30. března a budeme se na vás těšit ve sportovní hale na Štěrkovišti. Původně se ovšem mělo hrát jedno z těch utkání, a to televizní v Zubří. Co se změnilo a čím jste dosáhli toho, že budete hrát na domácí palubovce? Je to tak. Jedno z těch dvou utkání se měl odehrát na palubovce sportovní haly v Zubří. Tím pádem mi došlo z mého pohledu k obrovskému ochuzení místních a nejvěrnějších fanoušků v lize. A nám se podařilo po třech dnech intenzivního jednání ve spolupráci s Tatranem Střešovice, což je náš semifinálový soupeř, dosáhnout toho, že Česká televize, včetně Florbalové unie, ustoupila tlaku těchto dvou družstev a nutno říct taky tlaku města Otrokovice, které se velmi intenzivně do tohoto, řekněme, sporu zapojili. A zde si dovolím poděkovat místo starostovi města Milanu Pesarovi za jeho opravdu velké nasazení v této věci a i díky němu se nám podařilo dosáhnout toho, že fanoušci města Otrokovice uvidí oba dva domácí utkání doma v naší domácí hale. Po zkušenostech ze čtvrtfinále série jasné, že ta hala bude praskat ve švech. A co jsem já měl možnost osobně tu atmosféru zažít na těch zápasech, tak ta samotná atmosféra je to nejvíc možná, co si ty lidé z toho zápasu můžou odnést. Samozřejmě tím nechci říct, že by ten Florbal nebyl zajímavý. On zajímavý bude a v podání našich chlapců bude určitě atraktivní a bude otevřený a bude to zápas nahoru dolů ze spoustou branek, takže si myslím, že to bude sportovní svátek, oba dva ty zápasy. To právě to otrokovické domácí publikum si pochvalují i vaši soupeři. Možná to byl jeden z důvodů, proč Tatran Střešovice přistoupil k tomu, že se postavil za Pantery a bude se hrát Otrokovice. Ano, byl to jeden ze dvou hlavních důvodů, protože náš soupeř je 15-násobný mistr republiky a jeho hráči už mají za sebou všechno. Ale hrát před nabitým Štěrkovištěm, před tisícovkou lidí, to je i pro tyto hráče obrovským svátkem a proto i Tatran se zapojil do tlaku na všechny možné a nemožné strany, tak aby nám umožnil hrát dvě utkání doma a hráči Tatranu, včetně vedení Tatranu Střešovice, se na to utkání nesmírně těší.
Chystáte nějaké překvapení právě pro domácí diváky na tato dvě utkání? Tak, teď budu muset hodně zauvažovat. Překvapení, já bych řekl, že bychom nejradši překvapili ty diváky sportovním výsledkem. A kdyby se nám ty obě dvě utkání podařilo vyhrát, to si myslím, že bylo to největší překvapení.